nebudou, já mám sbírat zběr do školy, přijdou hod. Tak, a teď si vem... Pani, pojď za mnou, včera jsme proletěli, dneska vem blondýnu, račte za mnou, vyberte si tam nějakou fešáku, který se vám líbí, jste ale rychle. Tady ten vedle? Aha, tak pojď za mnou, doufám, že to není nějaká rodina, práce nebo něco, co? To jsem rád, přátelé, já se vítám, pane, znáte se, nebo vám mám seznámit. Ona je šikovná, tak brutálně vidíte, jako jo? Výborně. Otočte se sobě zády, takhle. Dostanete každý do ruky. Každý do ruky dostanete malý katalog, protože nemám za té stránky, dostanete tenhle ten malý. Paní, mám tam slabší. Tak. Jak se jmenuješ, Pěťáku? Udělali jste tě, Radku, no, to je nám věc se nezdá, že Radoslav. Vezmiš to do ruky a budeš, až řeknu teď, budeš trhat. Na dvě půlky, jak jsem trhal já. A bude o toto buď roztrhne, jestli zde krásná blondýnka, anebo tady Radoslav. Počkej, počkej, není věci, tak si tam pov. Ivor, tak, rád to doufám, že se mě tak zahámit. Pamatuj si jednu věc, otázka, tu možná znáš, ženská musí vždycky... No, a ženská má vždycky... To větší, já jsem nevěřil, že jsi takový podpad pozorám. Tady to je všude. Tak my se připravíme, tady je půlky. Připravíme se, pozor, Radku, připrav se. Tráve, jeden, teď, rady tři, jo? Jo? Už to má, už to má. Podívej se, ty jsi fakt jednoduchý učitel, hejný něčeho učitel. Podívej se na to, co? Já jsem tam bylo těto. Ne. Že by se náhodou znáte? Než tady náhodou nějaký techtel mechtle, takhle spolem, co? Takhle ten studený klid, jako já myslím, že by se znáte, co? Úplně rodině. Já vám to dám. Budu. Nebo si poutáš na Bučovica, dneska, sobotu, 14. Včera bylo 13. Že jo? Víš co, víš, Libovi se trochu nabudáš, on to je jednoduchá věc. Dáš si ne? Tady podívejte se, tohle na vás, tak to čeká do slova. To tady dám, tady dáte skále blondýnce, dobře, tak si pořádně tady, jo? Dětské, já mám něco prásku, mě chovatel drobného zvířete.